Ahoj všem. Jak jsem slibovala už na nějaké sociální síti, rozhodla jsem se tady to další vysvětlovací video věnovat tomu, jak funguje evropské plenární zasedání. Protože teď bylo hodně diskuzí i v českých médiích o tom, jak může jeden člověk Českou sněmovnu komplet zablokovat, jak jedná sněmovna už 2 dny v kuse a podobně. No a v Evropském parlamentu by se toto nestalo. A já vysvětlím proč a jaké jsou výhody i nevýhody takového systému. Aby to bylo pochopitelné, musím začít tím, k čemu vlastně plenární zasedání jsou. Hodně lidí si totiž myslí, že to je, řekněme, debatní plénum, kde se mají různé postoje vydiskutovat. Ale tak tomu úplně není, protože ty postoje už jsou typicky dávno vydiskutované. Už proběhly výbory, kde se tohle jedná, už proběhla bilaterální jednání z očí do očí a podobně. Lidé nebo ti poslanci navzájem ví, co si ti další poslanci myslí. Tedy to už vám asi naznačuje, k čemu to je. Ano, je to pro vás. Někdo to nazývá trochu divadlo, já si myslím, že to je docela pejorativní. Já si myslím, že to má svůj význam diskutovat něco takto veřejně, aby o tom občané věděli. Protože potom to bude na záznamu, všichni si to budou moct pustit a budou moct vědět, co si jeden konkrétní poslanec o tom tématu myslí. Nebude se ho muset každý ptát zvlášť. No a bude to zpětně třeba i kontrolovatelné, co sliboval ve volbách a co následně tvrdí nebo prosazuje na tom plénu. Tudíž ano, plenární zasedání nejsou diskuze mezi námi, poslanci, ale prezentace našich názorů směrem k vám, občanům. Tím se stručně dostávám k tomu, proč občas můžete vidět na plénu, zvlášť třeba Evropského parlamentu, sedět tak málo lidí. Jsou k tomu 2 důvody. Jeden je právě ten, že se nejedná o diskuzi mezi námi, ta už proběhla, ale o diskuzi směrem k vám. A tak ti poslanci, kteří nemají takzvaně speaking time, tedy možnost promluvit, tak tam ani úplně nemají co dělat a mohou si to pustit právě také ze záznamu nebo z kanceláře přímo naživo. No a ten druhý důvod je, že právě sice je ta diskuze zajímá, že třeba i mají možnost mluvit, ale jsou až později a přijdou na to plénum až později a pouští si to celou dobu z kanceláře, protože zároveň toho můžou dělat něco dalšího, neplýtvají čas pouze sezením v lavicích. Tolik tedy k úvodu a důvodům, že plenárko je pro vás, a teď k nějakému systému toho, jak Evropský parlament funguje. Plenární zasedání typicky obsahuje několik složek. Jedny z toho jsou legislativy, zprávy a podobně, které se měsíce předtím, případně týdny předtím, chystaly. Tedy v podstatě to máme jenom odhlasovat. No a další složkou debat jsou ty ad hoc. Jedna možnost je debaty s rezolucí, tedy něco, co připravujeme ten týden, nějaký postoj k něčemu, co se právě teď děje. No a pak debaty bez rezoluce, tedy něco, na čem úplně nebyla shoda, že k tomu chceme vydávat stanovisko celého Evropského parlamentu, ale potřebujeme to probrat. To se například stalo tématu Ukrajina a Rusko, které jsme minulý týden probírali na plénu 3,5 hodiny, ale bez rezoluce. No a tato témata, legislativy, zprávy, co jsou hotové a jsou připravené k hlasování pléna, rezoluce, ad hoc témata a podobně, se připravují na základě žádostí ze všech frakcí na úrovni předsednictev frakcí. Ti to vzájemně vyjednají, co kdo podporuje a připraví se celý program toho nadcházejícího plenárního zasedání. No a na základě těch témat, jejich prioritizace, důležitosti a podobně, se každému z nich určí nějaká časová dotace, jak dlouho to budeme probírat. No a následně se tahle časová dotace rozdělí mezi ty frakce podle jejich velikosti, síly a podobně. Říká se tomu takzvaný dehont systém a ovládá víceméně všechno v Evropském parlamentu. Tyhle frakce pak vezmou ten čas, který dostali přidělený, například 60 minut, a rozdělí ho mezi své zájemce, mezi ty europoslance z té frakce, kteří chtějí na to téma nějakým způsobem debatovat. To časové rozdělení v rámci frakce typicky vypadá tak, že pokud se jedná o legislativní návrh, dostane zpravodaj, ten, co to vedl celé za Evropský parlament, 6 minut. No a ostatní europoslanci dostanou 1 až 2 minuty podle toho, kolik je zájemců, jakou mají pozici v rámci frakce a podobně. Pokud se jedná o ty ad hoc debaty, typicky tam všichni mají ty 1 až 2 minuty, nikdo nemá víc, ale pokud k nám přijde někdo z komise nebo rady, například komisař Josep Borrell nebo předsedkyně Ursula von der Leyen, ti mají typicky 10 minut na začátek a na nějakou závěrečnou řeč.
Výhody i v poměru k té české sněmovně jsou asi zjevné. Každý ví, na koho se dostane, kdy se na něj dostane, že jeho téma se bude probírat. A samozřejmě tam nemůže docházet k tomu, že by jeden člověk celý zablokoval debatu, protože má jasně přidělený čas. Zároveň před covidem to nebylo tak přísné, jak to teď vyznívá. Byla možnost reagovat i přímo na plénu, stačilo se přihlásit a měli jste půl minuty na reakci na toho, co zrovna mluvil, a on měl půl minuty možnost reagovat na vás. Pokud zároveň na konci diskuze zbyl nějaký čas, byla možnost využít takzvaného catch the eye, tedy doslova zachytit pohled předsedajícího a opět přihlásit se, a předsedající vás mohl vyvolat, ačkoliv jste nebyli na původním seznamu těch mluvčích. No ale ačkoliv teď tady obhajuji tyto možnosti, samozřejmě ta zjevná nevýhoda je určitá míra demokratičnosti, kdy se nejedná skutečně o debatu, kdy občané nemají možnost vidět nějakou výměnu názorů, ne doopravdy, a nemají tím pádem možnost ani vidět ty své europoslance, jak se vypořádávají s argumentační kritikou. Je to skutečně jenom taková prezentace názorů na kameru. To je samozřejmě v případě české sněmovny trochu jinak. Tam na sebe více ti lidé reagují, protože mají více času, ačkoliv to někdy spěje k 5 hodinám. Na druhou stranu, diskuze se vede ohledně toho, co je v podstatě důležitější. Jestli to ne divadelně, ale nějakým způsobem jasně a otevřeně prezentovat pro všechny občany EU svoje názory s živým tlumočením do všech jazyků členských států Evropské unie, nebo jestli to má být právě víc střed, aby občané Evropské unie mohli vidět, jak ty nosné myšlenky obstojí. Já se osobně domnívám, že Evropský parlament našel pro 705 europoslanců poměrně dobrý balanc mezi demokratičností a tím, aby se každý mohl vyjádřit, ale dejte mi vědět vy, myslíte si, že je lepší český systém, evropský systém, nebo máte nápad na nějaký úplně nový? Dejte mi vědět do komentářů a mějte se krásně.